Využívejte BIM modely pro snazší rozpočtování. S aplikací BIM výměry získáte unikátní vizuální přehled mezi rozpočtem a modelem. Ušetříte tak čas oproti pracnému odměřování. Pojďte se podívat na to, jak snadno vytěžit výměry prvků BIM modelu a vytvořit rozpočet v programu CROSS, který je propojený přímo s BIM modelem. Prvním krokem je nahrání IFC modelu do BIM platformy. V ní získáme možnost prozkoumání modelu včetně všech prvků a jejich IFC vlastností. Druhým krokem je editace struktury modelu. V tomto nastavení si můžeme zvolit, jak prvky seskoupíme. Nejčastěji se proto využívá klasifikační systém. My využijeme jeden z parametrů klasifikačního systému RDS – komponenty. V nastavení struktury ještě chvíli zůstaneme. Možností, jak řadit prvky, je celá řada. Můžeme si ukázat i podrobnější třídění, jako je například třída pevnosti betonu u železobetonových desek. Díky tomu snadno odlišíme, jaké výměry patří k daným položkám. Takto nastavenou strukturu si navíc můžeme uložit do šablony a použít na dalších modelech. Ve třetím kroku přejdeme k vytěžení prvků. Tomu slouží panel konfigurace a dílčí vlastnosti, které jsou typu quantities, výměry. Pro každý prvek si zvolíme odpovídající výměry. Automaticky se k prvkům vytěžuje jejich počet, my si můžeme přidat vše, co potřebujeme pro tvorbu výkazu výměr. Objemy, plochy, obvody, ale například i šířky, výšky, průměry a další. I tuto konfiguraci si můžeme uložit a použít později. A nyní spustíme samotné vytěžení. Ke každému prvku modelu nově vznikla tabulka vytěžených výměr. Mezi prvky a hodnotami se můžete jednoduše přepínat. Všechny vytěžené výměry nyní máte na jednom místě. Samozřejmostí je možnost zobrazit si vytěžený prvek přímo v BIM modelu. Mezi další možnosti zobrazení vytěžených hodnot patří například seřazení do jednotlivých podlaží i zobrazení materiálových vrstev. Nechybí zde ani kontrola v případě, že nějaká výměra v IFC modelu chybí. Ve čtvrtém, posledním kroku již jdeme tvořit výkazy výměr. Uložené výkazy pak snadno přiřadíme k konkrétním položkám v programu CROSS 4. Takto vytvořený výkaz výměr odkazuje přímo do aplikace, kde ho můžeme upravit nebo doplnit podle potřeby. Hotový rozpočet pak jednoduše vyexportujeme do Excelu. Ten splňuje všechny náležitosti nutné pro soupisy prací veřejných zakázek. Výkaz výměry je provázaný přímo s 3D modelem a je tak zaručena 100% transparentnost výpočtu. Ani nové verze BIM modelu nejsou problém. Snadno můžeme porovnat změny mezi jednotlivými verzemi a vyhledat jak přidané, změněné nebo odebrané prvky. Novou verzí jednoduše aktualizujeme již vytvořené výkazy výměr. Díky unikátnímu propojení mezi rozpočtem a BIM modelem se už ve vašich výpočtech nikdy nestratíte. Vyzkoušejte si aplikaci i vy. Více informací najdete na urs.cz.